No, a nebo si vezmeme Queen of Pain. Ečkej, co jsi tam dal? Tuska? Pojď. Fuck, to přejázuje blbě. Aha, okej. Okej. Dobrá. Tak schválně. Když máme teda ještě jedno asasina. By to chtělo teda, když už. Zatím necháme, nevím vůbec, co ještě pojedeme stejně. Blip blup, I am robot. Domo arigato, roboto. Okay, Warrior Hunter asi. Goblin Warrior. Okay. To co je tohle z toho? Tady ti kamaráde někdo bere v Huntry. A tady taky, ty kráso. Beastmastery tady jsou úplně rozebraní, ale. Šup, předmět. No. Tak jo. OK, jedeme teda, druidy. Nebo pojedeme asasiny? Ona je ale blbá, strašně. Ona je ale strašně blbá. Já nevím. Pořád je blbá, já nevím. Nebo... Oni ji vylepšili, ne? Vylepšili ji? Byl tam nějaký patch nebo něco? Nevím, prdíme na to. Klokverku udělej! Klokverku, bojuj! Ultimátku, dělej! Těsně. Je to elf assassin do synergie? To je, no. Pozdě. Já chci ale furt goblin mech druid, víš? Já chci furt goblin mech druid. A tady budeme, tady už máme goblin a mech synergii. Ta tam je jenom protože je fakt dobrá. A druidy tady zatím nepotkávám, teda upřímně moc. Jenom enchantress tady je. Aha, to jsme my. Se na to podíváme z pohledu druhé osoby. Zapte ho. Zap ho, Tinkre. Dělej to, zvládneš, já ti věřím. Nebo remízu aspoň. Jo, počkej, my jsme bojovali tady, aha, a jo, to jsme prohráli. Shit. Och jo. Vyhráli jsme to? Ne, počkej. Jo, to jsme prohráli tamto, okej. Okay. Dobrá. No jo, my nemáme ale jiného druida. To je problém. Ten už jede v pěti? What the fuck, okej. Okay. Dobrá, jedeme taky v pěti. Nemáme nic spojeného. Synergie všelijaká... fuj, stonožka.
Clockwork nám tady chcípá. Možná bude muset opustit mechy, ale protože mechové vypadají lehce nepoužitelně. Tady ale vítězíme. Tady jsme vyhráli. Proti někomu. Ale tam, kde se to... Tam, kde je to potřeba, tak jsme prohráli. Ach jo. Mně si nechce opouštět ty gobliny mechy. Jo, to je blbé. Nic jsme nespojili. Měli jsme tam vůbec něco už jako třeba aspoň třikrát v té nabídce, že by byla šance to aspoň spojit. Jinak už jsi měl na tém bojišti boji dvou Enchantress, dvou hvězdičkových, ani jedna druhou nedokázala zabít, tak to skončilo remízou. Jo, jo, taky už jsem měl pár takových remíz. Vidíš to? To je Furion vlastně. Jsem myslel, že mám Enta, nebo Trenta. A on je to Furion, tak nic. Dr. Quickly Bloop, I am a robot. My suit should keep me comfortable through all of this. My se nechci úplně jako refreshovat teďka, fakt že ne. Jde někdo Clockwork, jakože, že je nemám? Jeden tady akorát, jeden Tinker, jeden Clockwork zabraný, tady jsou goblini asasini. Počkej. Přestaňte mi jet moje druidy, jako. Jsem řekl, že já budu druidit, tak budu druidit. Ty se pozabíjeli málem Queen of Pain navzájem. Olala, hele, konec lustrík. Výborně. Podle mě by měli přidat jednoduchou mechaniku target, kde bys na začátku bitvy mohl kliknout na mé postavu a na ní by se soustředili. To už asi jako ne, to už je zbytečný asi. Shit, asi nic. Nic. Máme smůlu. Co vidíte to? Vidíte to? Stačí utratit dva zlaťáky a utratíte celý bank. Já bych mohl, ale nechci. Protože tím vyplejtváme... tím vyplejtváme jednoho Furiona v podstatě. Oup! Aha, já mám... Aha, sakra, jsem si nevšiml. To nevadí. To zrovna odhodilo toho správného. Ten goblin asasin nám chcípá. Toho asi nedáme už do synergie. Musíme najít jiného goblina. Protože gobliny, asasiny tam, ty jsou těžce zabraný všude možně. Nazdar Patriku, čau. Jo, ten heal. Haha, ten heal. A ještě má ten 5% lifesteal. Pozor hlášení, všichni Furioni, ať se dostaví na střídačku. bude to? Question mark? On my way. Just sharpen my spear and I'm ready to go. What? Okay. No problem. Hele, máme nějaký štěstí v těch. Budeme totálně bez peněz, ale máme hrdiny. Total bez peněz. Ale máme plnou střídačku.
Potřebuji goblina. Potřebuji jednoho goblina nějakýho. Lepšího už. Chci hodit do háje toho Bounty Huntera, protože... Ten je takovej... Tam plonkovej, ale... Queen of Pain si necháme. Démon. 50% pure damage. Proč ne? Okej, jako proč ne? Enchantress léčením bys tam... Počkej, já tady mám dva, aha, já jsem si říkal, kam mi zmizel jeden. Do prkínka. Já jsem si říkal, proč tam... What? Jak by to sebralo vlastně toho? Ah, okej. Shite. What? Jsem si nevšiml ani, že jsou tam dva. Oh, ten je taky vylepšený. A ona má... všechny přátelské jednotky pobíš, okej. Okay. Ale trvá jí to, než to vyvolá, takže bude léčit maximálně Tinkra, jako pokud to přežije vůbec. Ale Queen of Pain jede, pojď. Ale musíš to vyvolávat blízko nepřátel. Cool. Oprosím dalšího Furiona. Další Furion. A nebo Trend Protector, proč ne? Nebo další takhle, počkejte, asi tady jenom něco. Hlášení. Poprosíme dalšího Furiona, aby se dostavil na střídačku. Pozor, hlášení. Šestý Furion nechce dostavit na střídačku. Děkuji za pozornost. Konec hlášení. Au. Teď dostaneme těžký klepec. Prosíme i hned. A on jde Huntry, okej, okay, se mu to povedlo. Hunter kombo je docela dobrý, to se mi docela líbí. Mně se líbí hlavně ten sniper, sice je fakt jeden asi z nejhorších taky, ale když to dáte dohromady a sedí vzadu a máte variory silný vepředu, tak je to docela fajn, jako. To je docela dobrá sranda. No, máme Tinkra, máme Clockwerka, ale... Blip bloop. Just kidding. Hele, můžeme dát Furiona teda a můžeme koupit, tak nevím, nad čím přemýšlím, ale budíš. To znamená, ale tobě dáme Queen of Pain tohle. A Magic Resistance to Target Enemy... Nevím ještě, komu to dáme. Huntry lze jet z druidy a variory. Jo, to by mohlo jít, no. Aby nebylo špatný vůbec. Co ten goblin? Ten je tady, no. To je Achillova pata. A ten Omninite, tak se léčí, to je hnus. To je Achillova pata zatím naší sestavy. Bounty Hunter. Ale hraje prostě do synergie goblinům, no. Se nedá nic dělat, jako. Otázka je, jestli tam není fakt lepší dát prostě Kunku místo tý... Místo tý... Syne... Děkujeme za Furiona, pro zhlášení. Teď jak to spojím? Dá se to spojit? Dá se to spojit, protože my máme tři vlastně. ty vole. To je zase hra tohle, co to je.
A získáš tam snadno kombo beastů, human, naga i elfu. To teda no. A my jsme s tím kvitem bojovali a on s náma, jako navzájem. To většinou se neděje. Nebo děje, ale no teďka vlastně děje na začátku takhle. OK. Budeme šetřit asi co teďka, spíš bych to viděl, bychom mohli. Jo, počkej, já to mám tady. Komu dávat minus magic resistance to target enemy? To je otázka. Tohle je docela fajn soupiska, ale. Tohle je docela fajn soupiska, už se cítím poměrně příjemně v této hře. Plus 15 magic resistance. Teď otázka, kdo dělá magic damage, jo? Enchanted, I'm sure. Vyzkoušíme. Jsme jako docela dobrý pozici teďka, aktuálně. Tak vyzkoušíme. Kdo má velký magic damage? Okay. Ten dělá strašně rychle tu ultimátku, ten Kunkka. Tam umřel teda, ale... Ale udělal jí. Jako, mně se líbí, když máte to jedničkovýho Kunku, když stihne aspoň udělat... Když stihne udělat tu ultimátku, jako. To je fajn. Sice jsme přes... Přes, ale... On je beast, co? Necháme to zatím takhle. Možná bych se nebál místo těch mechů hodit třeba Duma a ještě jednoho Vara. Asi jo, asi možná bude potřeba... Hele, jestli budu mít Clockwerka na trojce, tak ne. Ale je to těžký, protože tady je dvojkový Clockwerk. Ale když tam hodím Duma, tak ztratím Magic, teda tak ztratím bonus. Hele, co tady očumuješ? To je moje hrací plocha, jo? Prosíme protihráče, aby opustili hrací plochu a nenafukovali. Děkujeme. What? No, jsme přišli o winstreak. Kunka. He, beast je na kolik? Na dvou. Co? Možná, že by možná. On tam ale někde jede toho Likana, co? Docela jako hrubě, těžce. Ty máš Likana. Máš jenom on má dvojkovýho Kunku. Ty šmejde. Vítej zpět, jedle. Tahle hra docela ujde. Potřebujeme ale začít něco řešit. Začínáme už zase ztrácet. My boostneme zkušenosti trochu.
boosteme zkušenosti, teďka trojkovej ogr, fuck. Timpresa už nemá cenu. Goblin Warlock. Oh, Queen of Pain. Oh. Počkej, my vši máme. Shite. Ty jdi do háje. Tinker, sakra. Další Tinker. A další... To nestihnu, takže si to zamkneme. Otázka je, jestli dáme Clockwerka. On už tam ztrácí Clockwerk. Shite. Fuck. What? To se nedá už. Oni to zakázali. To se dalo takhle žonglovat s nima. OK. Žára sílu, Azdar Diego, vítej. Beast Druid. Okay. Hele, víte co, radikální řez. Good. Jo, jsem mohl vylevelovat ještě. Bude to bolet teďka, ale to snad nějak přežijeme chvíli. Musíme, nedá se nic dělat, musíme to chvilku přežít. Clockwerka prodáme, Trenta tam dáme, další. Ne, do prkínka, já jsem ho prodal omylem. Aj. Doktore. Shite, okej. Okay. Tinkra nechceme. Clockwerka, no to je ten můj, co jsem tam vyhodil, že jo, to je jasný. A štěstí to dobře dopadlo, že? Enchantress. Okay, máme 7 na hrací ploše, máme, výborně. Tak a teď jenom potřebujeme dojet ty variory nějaký lepší. Duma. Clone druida. Tebe. Au. Time to shove off. Step lively now. Your admiral is on board. Oh, vlastně, my máme ten druid, co blbnu. Okay.
Medúza. Ještě jednu by to chtělo. Ztratíme asi bank. Au. Pojďme mi dát někoho jako tebe. Jik. Nic. Dobrá, tohle asi můžeme prodat, teoreticky. Já tam nemám variora ještě, třetího. Třeba třetího variora. On to vlastně, to je beast. Druid. Dobrá, ale zastavili jsme prohry. Rozdáváš předměty? Ne, proč? Já. Počkej! Cool. Shit. Nevím komu, co, jak, ale někomu jsme to rozdali prostě, dobře. Přechod úspěšně dokončen. Teda, no, ještě ne úplně úspěšně, nemáme tam dalšího variora, ale teďka nikoho stahovat nebudu. Potřebuju vylevlovat. Můžeme udělat 3 levely, což máme 12, což nám nestačí, takže smůla. A hledat asi nic nebudeme. Budeme, nevím. A to dáme tobě, protože to je co? Jo, to dáme tobě, to budeš mít větší HPčka, tak. A třeba slop, já nevím, fakt ty předměty ještě nevím. Spojí se itemy Foslíkovi? Jo, Foslíkovi se to spojí. No a on už jede 8, to je blbý. To je blbý, on jede 8, jedeme 7. Ale máme navrh! Yes! Cool. Jak to, že můžeš dělat 3 hvězdičkový, když máš jenom 2x2? Druid, jak píše Nord. To je druidí schopnost. Kolik potřebuju, spíš kolik můžu udělat? 20. Můžeme, vylevlujeme. Tak, ty bychom měli mít 3 variory. Jsme bez peněz totálně, to je sázka. Máme 23%, nemůžeme si moc dovolovat jako prohrávat už. Takže... To je sázka teďka. Trošku nám to poškodí ty démony, protože nebudou dávat extra damage, jo, ale...
A jak ta Queen of Pain, jak utekla před tou lodí? Jinak Enchantress plus ti dávají dvakrát beast. Jo jo, dvakrát beastami, to jsem právě nad tím jsem jako přemýšlel, že bych to tam to... Oj. Pojď. Okay. S tímhle to musíme tak nějak jako vyhrát, no. Protože nemáme peníze, abychom něco vyupgradeovali. Jako, teď musíme šetřit, teď už nemůžeme utrácet v podstatě. Protože co upgradeujeme? Můžeme dokoupit dva kunky? Jasně, a co z toho bude? Druhej dvojkovej kunka. Proč má jenom tak málo? Pět hrdinů na ploše? Ah, okay. Má cenu vůbec refreshovat? Nemá, co? Někdo levluje, jak zběsilej. Já jako nevidím úplně teďka smysl refreshování a panda udělala 5 DPS. Spíš si necháme prachy na vylevlování, no. A jak budeme mít nějakou legendárku tam do toho. Jenže blbý je, že není žádná beast, druid nebo warrior legendárka. Musíme to přestavět. Queen of Pain nám chcípá moc brzo. Nevyužívá naplno svůj potenciál. My vyhráváme, ale Queen of Pain... A nebo to nebudeme přestavovávat. Ona skočí dozadu a je tam sama. A hned jí sejmou. To se mi nelíbí. Já to přestavím. Jen bych šetřil a Templar Assassin máš jen jedno Assassin, takže ti neudělá kombo. To jo, ne. Budem šetřit. Posuneme to všechno vo... Mně se nelíbí, jak ona skočí do zádu, je tam sama, vrhnou se na ní tři. To je takový... A to má ještě bonus k HPčkům, jako ono. Uuu, 30 attack speed. Teď otázka, komu to dát, ty bláho, jestli jí. Hele, Duma můžeme vzít. Jo, vidíte to? Kunka a Dům. OK, berem, hele, berem. Komu dáme Hyperstone? Asi jí, co? Ale Lys. Asi jí. Troll Warlord, ty kráso. Jo, teď už tam není obležení, je tam na ní jenom jeden warrior. To je docela lepší varianta. Tohle je těsný. Ale nepříjemně. Ano, to bude dobrý. To je dobrý, ok, cool. Ještě někomu musíme dát tohle. Magic Resistance. To dáme trollovi. Oh, Lich. Ok. Vezmem tohle a... Kolik můžeme utratit? 6x4, 24. To je 31. Ok. Sakra, třeba jeden bodík. Jeden bodík. OK, dobrá. Komu to dáme? Trollovi třeba, ten nemá nic. Můžete postavit na jeho půlku boardu? To nevím, to jsem nikdy neskoušel.
Tohle je fajn, tohle je v pohodě. Easy. Nebo ne? Nebo ne, sakra. Zas tak easy. On má Enigmu už. Ale jo, dobrý. Ale ne tak easy, jak jsem myslel. Shit. Ne tak easy, jak jsem myslel. A dobrá. Můžeme vylevlovat. A dáme tam liče. OK. Jediný, co teďka můžeme vylevlovat, pak je dům. Jednoho důma. Příští kolo. Nikdy neříkej easy. Ty kráso, ten můj kunka má tu ultimátku tak rychle, jako. Co jsem mu dal? Má nějaký předmět? Oj. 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 To bylo skoro... To kolik? 18% dostal? Pojďme hledat Duma. Ty? Ten je tam, ty bláho. Co vlastně dělá lič? Vypustí mrazivý orb, který se až 6, 9, 12 krát, 6 krát odrazí mezi nepřátelskými jednotkami, přičemž se zpomaluje, uděluje jim poškození. A ty hantři dělají paseku. Jo, oni jak se drží dlouho vzadu, tak dělají slušnou paseku, ale tohle nevydrží. OK. Luigiho jsme vyřadili. Nebo nevyřadili ještě? Ještě ne. OK. Ještě ne. Ještě kousíček. A... Levelujeme nebo čekáme? Jen tak pro zajímavost. OK, čekáme. Tvoje, to je tlustý osel. Má 9, 10, ten už má 10, šajt, to je Luigi, ok, ale 10 jsme porazili, ten má 9, 10, 10, 6 a 4, 10, doktore. Wow, Juggernaut na trojce, to jsem ještě neviděl, ty kráso. Beastmaster, jo, my pojedeme proti drakovi, ajajaj. What the? Co to je? 50 attack damage. Ho. Ne! Sakra, kde to je? Kam mi to spadlo? Mi to spadlo na zem. Budem něco kupovat? Myslíte, že má cenu něco kupovat? Nevím. Pojď, dáme to Queen of Pain. Počkej, no, to je jedno, už jsem to dal. Sakra, měl jsem to dát Warlordovi. Když pořídíš dalšího undead pro 10 hrdinů, tak budeš mít minus 5 armoru. To je fakt. Ale koho? Já už nikoho nesestavím. Třeba mi na 10. Aj. Držte se, pánové! A dáma. Jedna dáma tam je. Držte se! Jo, že by, možná, nevím. Pojď, Enchantress! Holy shit! OK. A nemrtvák. Už jsme jenom dva, nemáme nemrtváka. Nemáme nemrtváka. Lintros 88CZ, vítej, díky za follow. Nemáme nemrtváka. Jsme bez nemrtváku. Nemrtví došli.
Co se děje, že došli nemrtví? To nevím, ale došli. Tak schválně opakujeme. Minule jsme ho porazili jen tak tak. Ah, Kunka vyslal ultimátku. Brzo. Pojďme. Dejte, udržujte linie, toho Juggernauta, zapte ho, jo, výborně, pojďme do něj. Juhu! Yes. Nejdřív musíš vylevelovat na 10, já vím. A jestli tady není žádný nemrtvej. Hele, levelujeme na 10, když tam přidáme druhýho Kunku. Stačí mi to? Já jsem si to nespočítal. What the fuck, mě narostly křídla. Nebo toho? Je lepší? Oh, je lepší, sakra. A oh, příště. Příště. On tady bude vzadu chvilku sám, v klidu. Aspoň aby stihl tu ultimátku vyslat, to je důležité. Ano. Stihl, výborně. No teda nic neudělala. Oh no. Queen of Pain, come on. Klačit. Queen. Tolik předmětů jsem ti dal, takových cinkrlátek. Yes. Kunka, no nekecej. What the fuck? How lucky? Ten nám zemřel, ten Kunka, brzy. Shit. Je to napínavé. Teda takhle napínavý zápas už dlouho neviděl. Já jsem takhle napínavý zápas už dlouho nehrál. Jsme netopíří oslík. Ne, Queen, kam skáčeš? Ne! Double dodge. Aha, tohle jsme prohráli, ale dost. Au! Fuck me. Přestavíme to. My jsme to vyhráli. On to prohrál, ten druhý souboj svůj. Yes. A je to doma. Další vítězství. Nice. Cool. Dva bonbonky. GG. Ano. GG. Paráda.